Znovu budu počítat pomalu tím tempem, jak už jste na to zvykli. Pojďme tedy na to. 5, 4, 3, 2, 1. A třetí kostka je ve hře. Fantastický výkon, znovu o tobou. Tady jde vidět, jak ten duel dokáže v každém z vás najít poslední zbytky sil a vytáhnout to nejlepší z každého soutěžícího. Braňo teď má trošku problémy a Braňovi to padá, čili vyhrává i po čtvrté v řadě duel. Neuvěřitelný výkon. Super, paráda. A Braňo v tuhle chvíli vypadává. Wow.